Tam. Já se ještě podívám, jestli mám dobře připojený zvuk. Slyšíš mě dobře, Jirko? Jo, dobře. Dobře mě slyšíš. A tady mám totiž takový mini mikrofon připíchnutý dneska. Ale má to dobrý přenos. Jo. No, já jsem se zašel tady v Hoi An ve Vietnamu do takové jako místnosti, kde jsem zjistil, že je dobrý internet. Vypadá to, že už by to se mělo nahrávat. Mm-hmm. Jo, tam už to napsalo, že se to jo. Už nahrává. Super. Ještě to nechám na divácích, aby nám napsali, že jsme vidět a slyšet v komentářích. Tak nám prosím napište, že všechno běží, jak má u vás doma. U vás doma. O tom se ještě budeme bavit, jak to běží třeba u každého doma. A já tady vítám přátelé a sledovatelé mého dnešního hosta, který, o kterého jste mi teda netradičně psali do zpráv, protože ne všichni máte Facebook. Takže jste mi psali i do e-mailu, že byste moc rádi, abych udělal rozhovor s Jirkou Ledvinkou. A já ho tady mám dneska. A zdravím tě, Jirko, do České republiky z Vietnamu. Ahoj. Ahoj. A dnešní vysílání bude probíhat, přátelé, způsobem, že já jsem do facebookové skupiny Zákony bohatství, tak jak jste zvyklí, dal anketu, kam jste mohli nominovat otázky a hlasovat pro ně. Budu je tady Jirkovi pokládat, budeme si povídat dál, budeme třeba i zacházet úplně někam jinam. A abych vám jenom řekl něco ve stručnosti o Jirkovi, tak já jsem si tady otevřel jeho web, já jsem vám ho dal i dolů pod toto video. Pokud ho vidíte poprvé, tak něco ve stručnosti. Jiří Ledvinka se věnuje online besedám, přednáškové činnosti, harmonizaci duše i těla člověka a zprostředkovává přímý kontakt s vlastním vnitrem. Jirko, to si myslím, že v dnešní době je něco, co by si přál asi každý. Co myslíš? A chodí za tebou často lidé, že jako hledají to vnitřní nastavení nějakého klidu a toho rozpoložení, kdy je netrápí věci? Jaká je tvoje zkušenost? Je to tak i tak. Víš, co je hrozně hezký, že já můžu říct, že když máme tady u nás nebo kdekoliv, třeba i na Slovensku, ty besedy, a dostávají se ke mně zpětné vazby, aniž bych já se na to třeba ptal, ale je to vlastně takhle správně, tak mě vlastně chodí, že málo kdy lidi zažili takový klid, že dokonce nevěděli, že věci, které tady straší okolo, že můžou být vůči ním takhle v klidu. Jo? Že je to fajn, jako musím říct, opravdu úžasný, že já dřív třeba, myslím si, že jsme si to mysleli všichni, že člověk ještě dokud se nedostal tady do toho vnímání nebo si ho nedovolil, tak si říkal, jo, tady to stojí za houby a ty lidi jsou takový a makový a byl v tom posuzování, v takovým tom těžkým a tvrdým a říkal si, jo, tenhle svět a ty lidi a jak se chovají a tohleto. Jenže nakonec zjistíš, že hodně lidí to vůbec takhle jako nemá, že buď to jenom nevěděli, že můžou být v něčem jiným, anebo že to ani nemají tak, že se setkávám vlastně s hromadou lidí, kteří už si to dovolují. A prostě jenom spočíváme a plyneme v tom a je to naprosto úžasný. Dneska si budeme právě o tom všem povídat. A ještě předtím, než začneme, tak nám napište, jak se máte. Jak se cítíte. Jestli třeba na vás něco padá v aktuální době. A můžete se o to podělit v komentářích. Zároveň také, pokud sledujete poprvé, tak budu rád, když dáte odebírat, protože nahrávám pro vás rozhovory s vizionáři, outsidery, s lidmi, kteří třeba tolikrát nebyli a nejsou v médiích a tady je můžete slyšet bez cenzury. Já rozhovor nechávám plynout, host co řekne, tak to platí, tak to má být, já to samý. A tak to je k úvodu. Jirko, nedá mi to se tě nezeptat hnedka na start. Jo. Vnitřní klid. Je to téma, který je v České republice nebo i ve světě, když teďka cestuju všude možně, téma, které nás zajímá jako lidi. Já si myslím, že tomu bylo vždycky tak. Já, když jsem teďka ve Vietnamu a tak sleduju v těch chrámech, které tady jsou, víceméně buddhistický, že lidé se s patřičnou úctou věnují nějakému tomu klidu, meditaci a tak dále. A věnují tomu třeba i několik hodin denně. U nás v Čechách se zdá, nebo moje zkušenost je taková, že lidé třeba ten klid vyhledávají zase jinakým způsobem. Jo, někam odjedou do přírody a tak dále. A někdy s tím se mi zdá a jeví, podle zpráv, který dostávám, že s tím mají opravdu potíž, protože se kouknou na televizi,
vyběhne na ně nějaký titulek na internetu. To se nedivím potom, že to bude. Přišel si nějaký na zpravodajství něco a zdá se a jeví se mi, že bychom si přáli, nebo nějací lidé více, někteří méně, někteří si to uvědomují, někteří tam už třeba jsou dávno, že ten klid je něco, co opravdu v tom životě hledáme a toužíme potom. Není to někdy až trapný podle tebe, jak moc se snažíme? Takhle, někdy by se, v určité situaci by se dalo říct, že je to trošku zbytečný, ta snaha, ale zároveň je to pochopitelný. Já bych začal úplně tím základním. Je to vždycky o přístupu a o tom, kam se díváš a hlavně, jak se na to díváš. To znamená, řekněme, že jsou dvě roviny. Jedna rovina je taková ta, kde máš tu všeho chuť, takový ten chaos, kde se ty lidi právě snaží najít ten klid. A to je podle mě zásadní chyba. Je potřeba si nejprve uvědomit, že to nechci pochopit. Spousta lidí se do toho namočí tady, nebo si myslí, že je tam násilím namočena do toho, že to někdo dělá, že to někdo takhle zařídil a tak dále. A že oni se teď musí zorientovat a v tomhletom bordelu najít ten klid. Že tak to není. Nejlepší je si fakt říct, ano, je to tady takhle, protože je to možné. Nebudeme rozebírat, proč to tak je. Odpověď je taková, je to možné tady. Je to tak. Ale když já si řeknu, ale já to vlastně nechci chápat, tady to takhle prostě je, to už je první krok, jak se z toho dostaneš ven. Jo? Prostě to jenom pozoruješ s tím, že nechci to pochopit, protože často to nejde, ono totiž není nějak logické, nedává to smysl, to je prostě pátý přes devátý, takže nemá smysl se v tom hrabat a snažit se tam najít nějaký řád, nenajdeš ho tam, nebo jenom občas, třeba v něčem. A tím se zase blíž tomu svému klidu. Jakmile tam uznáš i pocitově, já to tady nechci chápat, tak najednou ten klid se v tobě začne rozprostírat. Protože ty automaticky se vrátíš sám k sobě, už se přestaneš napřehovat do toho chaosu a vlastně přestane tě ovlivňovat. A i přesto, že i tak ucítíš třeba nějaký tlak, děje se to, tak na druhou stranu zase je dobrý umět to ustát. Jo? Neříkat si, já to musím vyčistit tak, abych cítil jenom ten klid. Ono to samozřejmě existuje. Ale je dobrý vědět, i když to je, tak já zůstávám v klidu. A tady tím si to vlastně pěstuješ a potom zjistíš, že ty seš v klidu a že když ty nedovolíš a nevstoupíš pozorností do toho jiného pole, že tě z toho nic nedostane. Že je to vlastně o tobě, že to není o někom tam venku, kdo to způsobuje, nebo o nějakých energiích, ale že je to o tom, kde já zůstávám. A pokud já si zůstanu v tom svém klidu s tím, že mě tohleto vlastně ani tak vlastně nezajímá, jenom to vidím, co se děje, ale vlastně nic, tak ho máš ten klid. Ale tam je důležitá ta věta, fakt nechtít to pochopit. To si myslím, že hodně lidem pomůže. No dobře, ale tak já koukám na ty politiky, rozumíš, teďka jsme je zvolili. A kam jsem to koukal, no? Kam jsi došel, jo, teďka to vidím, to se děje, jo, tady se o někoho starají, já tady v Čechách prostě trnu hrůzou, drahý energie, všecko a tak. Jak to mám udělat? Teď přece oni, ty ostatní šéfové a tak dále, ovlivňují můj život a mají na ně nějaký dopad. To je právě ten omyl. To je právě ten omyl, kdy zase do toho lezem, zase a ty si vlastně sám řekl, oni ho ovlivňují, oni na ně mají dopad. Ty jsi jim to teď právě dovolil. Kdyby vlastně to božství tady, to opravdový, to, jak to tady má vypadat správně nebo k čemu se snažíme dostat, funguje úplně jinými způsoby. Takže zase, kdyby ty jsi řekl, oni takhle fungují, ale mě to nevadí, já si zůstanu ve svým. Pro mě tady funguje jiná platforma, jiný podklad než tady tohle. Tak pro tebe to opravdu začne fungovat jinak. Nemusíš se o to nijak snažit. Stačí jenom takhle si říct, já to odteď mám takhle a budu to jenom pozorovat. Pak je důležitý do toho nestrkat prsty. To znamená nesnažit si vynutit. Ty máš nějakou představu o tom božství, často to tak je, že pak to vypadá všechno harmonicky a takhle, že to je. Často ta představa přesně brání tomu, aby se to vyjevilo správně. Takže je dobrý nemít představu, zůstat si v tom já říkám aktivním klidu. Jo. Pozor, není to ten klid, kdy jako je ti všechno jedno a vlastně nic se neděje, spíš se boří jenom, nebo se to tak plácá. Je dvojí klid.
Jeden klid je tady ten, když si řekneš, no tak já budu v klidu, ať se to zroutí, tak jako bys takovým tím zoufalstvím. To je blbej klid, to není ono. A druhý klid je, že ty v pozadí vlastně víš, že seš v klidu a že pro tebe hraje do karet vlastně tady ta jiná energie, vlastně ten podklad toho božství, ale že se o to nemusíš snažit. Jo, že tam vnímáš vlastně tu živost a že tohle to, co se tady děje třeba v té politice, ti může být úplně jedno, protože ty projdeš jinak. Ty si sám vlastně teďka dáš tu jistotu, že ty projdeš úplně jiným polem, že i když s nima tady budeš hrát jakoby na oko tu hru, takže vlastně se ti to týká i netýká zároveň, že je ti to vlastně jedno. Jo, to znamená, oni třeba po tobě chtějí, aby zaplatil zdaně, aby jsi tohle, tak ty jim to dáš a stejně víš, že jedeš jinudy. Jo, tak není to tak. Spousta lidí si představuje, jo, to se pak otrhnu úplně definitivně a tohle to je božství a tohle už není a už jsou zase v tom namočení. Tam jde o to, jakoby být v součinnosti tady s tím a zároveň nebýt. Jo, takže mě to vlastně netrápí, neřeším to. Já vím, že to je k tomu, aby se to zroutilo, že to nemá smysl, to víme asi všichni, nebo myslím si, že většina. Takže se tím nezabývám. A zároveň vím, že pro mě tady hraje prim vlastně to božství, já to nazývám takhle. A já sám vlastně jako bytost, která si dokáže poradit. Neházím to na žádného boha, teď to za mě udělej, to je další vlastně taková klička, pak se taky nic neděje. Když to lidi hodí, já si něco zadám a ty to hodím někam na nějakého boha, udělej to, tak on to neudělá, protože je to správně tak, že my máme v sobě tolik vlastně ty síly a ty laskavosti pro sebe samotný i pro ostatní pak, teda v tom případě, že si to dáme sami. Ale je to asi takhle. Ty máš v životě nějaký, řekněme, přání a nějaký pocity, jak by to tady pro tebe mělo vypadat, ten svět. To už pochází vlastně z toho božství, že ty vnímáš, jak by to tady mělo být. Ono už to tady je, protože kdyby nebylo, tak by si to ani nemohl vnímat. To by neexistovalo. V tom případě by tě to nikdy nenapadlo, že to tak může být, že se takhle můžeš cítit. No a ty jde o to, jestli ty dovolíš tady tomu božství, tady tobě, aby se ti to v životě začalo ukazovat. Ale to už tě potom nezajímá, ta energie, která je třeba v té politice, to je vlastně dobrý příklad, že tam víme všichni, jak to tak nějak je a máme to navnímané, takže se o to dá dobře opřít i neopřít zároveň. Že si řekneš, aha, takže tady to je jedna volba, jedna nabídka, tomu říkám nabídka, to je nabídka reality, žít tady v tom. A nebo vlastně já můžu se sklidnit a teď nechat v té živosti to svoje božství objevovat, jak to tady vlastně může fungovat jinak. Ale je důležité netlačit tam vlastní představu. Pak tě to mnohdy překvapí a mile překvapí, jak to tady krásně funguje a jak je tady vlastně na světě dobře. A to si teď je potřeba navnímat, ne přemýšlet v hlavě, jak na to. Pozor, další past, že logický mysl řekne, a tak jak to teď udělám, a co mám teď zadat, a jak přesně se to dělá. Otázka jak je často cesta do pekla. Jo? Tam buď to teda si teďka dám, že teda to přijímám, a teď budu čekat v tom těšení se řekněme, nebo v tom pěkném, klidném, až se to začne vyjevovat. A to je ono. Tebe nesmí zajímat jak. Jo, ale vlastně to, jak je to, že tomu vůbec kývnu, že si řeknu ano, tak já nechám to vyvstat a necpu do toho vlastní představy a vlastní i prosby, i ani tohle ne. Ono se to pak vystaví mnohem lépe. Ty jsi říkal pochopit častokrát, ale to je přece to, na čem to je postavený dneska. Já jsem chodil do školky, pak do školy, tam jsem se učil pochopit ty věci, jak fungují spousta dobře, informací. Ono by se to dalo říct jinak. Tady pozor na slovíčko, ono pochopit, tak možná to slovo změním za uznat. To znamená, snaha uznat něco v nás vytváří nějakou bolest a utrpení? Ne, já teď směřuju spíš k tomu božství, že tady vlastně fungují jiné principy, že vůbec uznám, že existují, aby se mi mohli dít. Ale když třeba uznám to, že tady je jenom ta politika, že mě ovlivňuje jenom tohle, tak pak to vytvoří to utrpení. To záleží, co uznám. Jde to tak i tak. Musíš dát pozor, na co tady kýveš na zemi. Na co tady kývu na zemi? Na které nabídky? Na které nabídky? To znamená, když se teďka dostanu do toho pocitu nebo do toho stavu, kdy třeba se cítím být opravdu ve stresu, to znamená, že já jsem přijal tu nabídku být ve stresu? Myslíš to takhle? Ano, je to tak.
a zároveň pak si můžeš dál navnímat a zase ono to k tobě bude vystávat samo, zase bez snahy. Které nabídky vlastně mě tady ovlivňují, že mám ten stres? Jestli je to třeba, že dělám práci, která mě nebaví, nebo jestli to je v domácnosti doma, že se bavím třeba s partnerkou nějak, že si děláme situace, které mě do toho dostávají. Jo, tam pak ti to bude pokračovat takový řetěz toho, co vlastně takhle nemáš dělat. Jo, pak zase vystane ti otázka, jak to teda mám dělat jinak. Takže tady zpozorníš, uklidníš se, protože ty to nevíš, jak to máš dělat jinak. Mysl to neví, logicky. A necháš si vystat a budeš vlastně v té trpělivosti, v té klidné, jak by to mohlo být jinak. Jo, ono se ti to pak ukáže, ale někdy to je za vteřinu, že hned ti to dojde, že to dostaneš tím balíčkem toho pocitu i, není to často jenom myšlenka. A někdy to je třeba během týdne, protože je potřeba připravit to plátno, aby se ti to ukázalo za chodu přesně v té situaci. A není vhodný, aby se ti to ukázalo třeba teď hned, ale abys to přímo zažil. Navážu na to, co jsi říkal, Jirko, s tím božstvím. Co to je to božství? Co tím máš na mysli? No já ti mám vlastně na mysli ten náš potenciál vlastně. Tady ten, protože jedno plátno, jedna věc je, co si tady vytvořili za ty tisíce let za nesmysly a za ty tlaky a za ty různé funkce i nefunkce a ty poznatky, jak to tady údajně funguje. Ale to božství je vlastně to čisté, to funkční. Tohle ti mám na mysli. Zase je potřeba si to navnímat. Ono, já bych o tom asi mohl mluvit tak, že by se o tom mohla vydat knížka a říkat ti tam slova, pocity a tohle. To není podstatný. Není dobrý se chytat teďka slovíček, je dobrý si vlastně navnímat, že, když to řeknu, že nejsme žádný ořezávátka. Jo? Že vlastně máš tu obrovskou kapacitu, ale bez představy. A najednou ty vnímáš takovou jako obrovsky klidnou, takovou zářnou energii, a tu necháš jenom proudit. Zase s ní nemanipuluješ, neříkáš si, a co s ní teda teď já budu dělat, jak ji vytvaruju, abych se tady měl dobře. Ty necháš působit a necháš ji pracovat. A od téhle energie, to je to božství vlastně, a seš to ty sám, tak začneš dostávat do života nabídky tak, aby se to už setkávalo s tím, aby ti bylo dobře. Já tady dám otázky. My jsme se hezky rozkecali. Já myslím, že se ještě dneska rozkecáme víc. A už sem dávám otázku od vás, diváci, co vás zajímalo. Jirko, je možné bojovat za dobro? Není to protichůdné? Tak možné to je, ale rozhodně to není dobrý nápad. A proč podle tebe... No, povídej. Proč podle tebe... Třeba teďka, já jsem dělal velké množství rozhovorů za poslední 2 roky a pozval jsem lidi z nejrůznějších táborů, názorových, někdo říkal tohle, někdo říkal tohle. A mně se to jeví, jak se teďka povídáme, že oni všechny ty strany mají pocit, že bojují za dobro, bojují za to dobro. A už tam máš to slovíčko, bojují. Tam jde o to, že dobrý si už v podstaty. Proč by ses měl vyčerpávat na boj za dobro. Jediné, co za to dostaneš odměnou, je pak to vyčerpání a pak koukáš jako blázen a říkáš si, tak já tady bojuju za dobro a mě je vlastně čím dál hůř. Jsem na tom čím dál hůř. A je to přesně proto, že ty se s námi učil do toho, zase do toho chaosu a tam jdeš ukazovat, jak má vypadat pořádek. Jenže oni o to nemají zájem. Tady existuje svobodná vůle, takže to je jako kdybys prostě dolil konvičku. Jo? Ty ji doleješ do půlky. A někdo to doleje za s tím mínusem. Takže čím víc ty vytváříš tlaku, boje za dobro, tedy toho plusu, tím větší protitlak se zvedne do mínusu a zůstanete někde uprostřed a budete se přetahovat. A to třeba 20 let, 30, dokud nepadneš. Jo, jiný výsledek to často nemá. Ale když si tady chodíš zase v tom klidu s tím, že to dobro už existuje, ale že se o něj nemusíš snažit a vlastně... Vybereš si lidi jenom, který to chápou, který o to ten zájem mají, za znovu se dostáváme k ty svobodné vůli, tak pak ti to s nimi funguje, pak ho tvoříte třeba jako komunita a fakt se to tam nabaluje a je to skvělý. Ale jakmile ty se odebereš do těch jiných dveří, zase zpátky do toho chaosu a tam jim jdeš něco ukázat, tak jste okamžitě na nože a vlastně to... nemá za výsledek nic jiného než prohru. Samozřejmě můžeš mít nějaké, já tomu říkám, malé výsledky, že někde jako něco prorazíš,
člověk je často v iluzi, že to je ono, že to konečně dokázal, že teď musí ještě víc zatlačit. Opět tě to dovede jenom k tomu, že jednou padneš. Co znamená padneš? Co to je? To znamená, že pak už budeš natolik vyčerpaný a možná i zmatený, protože to vydáš spoustu energie a zjistíš, že to nepřináší ten výsledek, že už prostě nemůžeš. A ono je to svým způsobem dobře. Jsou lidi, kteří si to uvědomí někde uprostřed a přestanou včas a nemusí podstoupit tady tuhletu námahu. A jsou lidi, kteří potřebují padnout, protože to jejich ego, ta mysl, to přesvědčení za to dobro je natolik silné, že prostě si nedají říct. A ty potom čeká tady tohleto, no. Takový to, že fakt narazíš do té zdi a už tě to nikam nepustí. Jo, tam zjistíš, že ať uděláš cokoliv, že se nemůžeš hnout. Ať půjdeš doprava, doleva, dozadu, dopředu, že se jakoby nehneš, že tě to zarazí. A to právě dělá to tvoje bytí, že ti ukazuje tudy ne. Nebojovat. Když jsi řekl to ego, je třeba dobro nějakou iluzí ega? Je. Protože když si navnímáš, jak jsem říkal, že dobrý jsi už z té podstaty, tak ty nepotřebuješ za to bojovat. Ty víš, že to jsi a tím to končí. Je to často iluze, no. A my se na to necháme nachytat, protože tam máme tu emoci toho pěkného, že teď teda jdeme pomáhat, a jako jdeme do toho fakt s tím pěkným. Často tam tohleto máš, tebe nenapadne, že je to vlastně kolikrát špatně, protože to přesně vypadá jako hezky, no, že je to super. Ale kdyby jsi tam navnímal, jak to dopadne, což můžem dělat, takže ty jdeš třeba někam pomáhat. Někdy je to dobrý, někdy to s tebou souzní, je to v pořádku. Ale ty bys si měl dopředu navnímat, jak to dopadne. A to tvoje božství vlastně ti dá tu odpověď pocitově, jak to dopadne, až to skončí. Jestli ten výsledek tě bude těšit a je tam to klidné, pěkné, že to je ono, a nebo ti tam dá takový pocit jako neúplně v pořádku a zjistíš, že to vlastně ta tvoje představa toho dobra, že to není tam, kde máš ty být. Když teda je to dobro nějakou iluzí toho ega, co je potom zlo, Jirko, podle tebe? Další iluze. Zase je potřeba to nehodnotit, je to pouze nabídka. Jo, už bychom se dostali teďka do sfér, kam bych nechodil vůbec, což zase je to tady častým zvykem nějak to rozebírat dopodrobna, co je zlo, co je dobro. Co takhle to nehodnotit a zase si zůstat v tom svém? No a teď seš vlastně správně. Ale jakmile zase se ponoříš do toho, co je co, jak to funguje, proč to tak je, už seš vlastně automaticky v tom, kde být nechceš. I když ty si myslíš, že jo, protože ono tě to tam přitahuje, ono to neustále jako láká a pojď zjistit, proč to tady takhle mám a proč to tady je takhle blbě. No tak zjistíš, dostaneš takhle, pak se ještě stane to, že ty dostaneš spoustu odpovědí. Dostaneš jich asi 150 a všichni jsou založený na nějaký třeba polopravdě a vypadají smysluplně. Ale když se odpoutáš od toho, tak zjistíš, že ani jedna z těch odpovědí není správná a důležitá. Že ve skutečnosti se s nikam nedostal, jenom dostal spoustu možností, proč to tak je, a spoustu skutečností, ale že ti to nijak nepomohlo. Kde se v nás bere ta touha potom mít ty odpovědi? Je uměle vyvolaná. To ti musí stačit. Jo, zase, já ti to naučím, jakoby nehnat se dopředu. Uměle vyvolaná, to znamená nic pro mě. Nebo možná to umíš, já říkám, že to naučím, já to spíš myslím ještě lidi, aby se to tady navnímali. Já tam, přátelé, já to, ten rozhovor s Jirkou, jsem se rozhodl, že povedu trochu jináč. Nechávám tam i pauzy. A proto, aby třeba ty myšlenky nebo to, co Jirka říká, na vás mohly zapůsobit. Protože kdybychom to říkali v nějaké lavině, tak byste třeba nedostali ten prostor. Klidně můžete psát nám, jak to vnímáte a cítíte. A budu rád, když třeba budete i s námi sdílet dole v komentářích. Jirko, já ti moc děkuju za to, jak se mnou sdílíš. A mám tady další otázku.
No, to tak hezky navazuje. Proč máme pocit, že se ve světě děje více krizí? Je to fakt, nebo tam spěje naše mysl? No, hlavně tam spěje naše mysl, ale ne naše tam nespěje. Tam spěje mysl třeba jiných lidí. Já myslím, že lidi, kteří jsou tady, nebo kteří to uvidí ze záznamu, tak jejich mysl tam nespěje. Ta spěje k tomu, jak v tom nebýt. Takže to bych rozdělil takhle. A zároveň je to i fakt, protože ti, kteří to třeba vytváří, nebo je to v vozovkách baví, jsou na to navíklí to takhle mít, tak je to i faktem. Je to tak i tak. Je to všechno dohromady. To znamená, že třeba myslíš si, nebo máš tu zkušenost, že když naleznu ten vnitřní klid, ten kdy přestanu hodnotit. Počkej, jiná zkušenost. Ty ten klid už máš. Protože když ti teďka řeknu, tak se prostě uklidní, tak se dvakrát nadechneš a seš v klidu. Je to. Takže dobře, nalezl si vnitřní klid. Pokračuj v otázce. Tím je to vyřešený. Aha. No. Tam jde třeba o to, co nedělat. Spíš než jak nalézat, jde o to, kam se nepouštět. Spíš je to o odhazování, že třeba vlastně ta mysl, to ego ti řekne, ale mohlo by to být víc. Já jsem si ten vnitřní klid nepředstavoval takhle, já jsem myslel, že to bude jako nějak víc do hloubky nebo prostě jinak. Ono to taky existuje, pak třeba nějaký hloubky, ale musí to vyvstat samo. Jakmile tam je ta snaha, že ty to začneš tvořit jakoby tou myslí, tou snahou, tak je to skoro vždycky iluze, nebo vlastně ne, skoro vždycky je to iluze. Ale jakmile to necháš vyvstat, že se jenom uklidníš a teď necháš vyvstat, co ten den vlastně máš cítit, jak to je, tak zjistíš, že ten klid je třeba někdy takový jemný, někdy je víc do hloubky, ale samo se ti to ukazuje, protože to pro tebe je zrovna nejvhodnější. Takže tam jde o to nechat tomu tvému božství, tomu potenciálu volné ruce. Jakmile ty máš nějakou představu, jak by to mělo vypadat, protože jsi někdy v minulosti třeba něco zažil, nějaký stav třeba hlubokého klidu nebo něčeho, tam je chybou se do toho drápat zpátky. Jo, že člověk si řekne, tak já už to znám, a teď já to chci naspátek, jak to mám udělat? A ty v přítomnosti se snažíš vyvolat něco, co už je minulé, co už neexistuje. Jenže ty právě proto, abys byl v přítomnosti, tak máš říct, a jak to mám mít dneska? A necháš to vyvstat. A zjistíš, že to třeba má jinou kvalitu, než jak to mělo předtím, že je třeba pro tebe méně zajímavá možná, ale je potřeba uznat, že takhle je to v pořádku. Ale ty představy, to je vůbec taková síla, takový téma mě připadá, protože je já hodně. Vzpomínám, to je úplně šílený. Já vzpomínám, jak jsem byl v Nepálu a tam jsem potkal se s Čechem, s Davidem. A on tam přijel a teďka tam učili si tu meditaci a to všecko. A on viděl ty lidi, kteří to předávali. A třeba si šli na cígo, rozumíš, jo. A on říká, tyjo, já jsem z toho úplně v háji, protože... Je to dělají nejlíp, no, jestli šli na... No, to je dobře. Jo, a on říká, já jsem úplně v háji, to jsou normálně úplně jako jak to mají srovnaný, to vůbec nemají srovnaný a jaký vnitřní ty tady chodí, kouřej, tyjo, prostě mniši, rozumíš, tyjo, ale tamhle si dají v mekáči něco, co to je, jako. Tato, já ti to vysvětlím, co to já to no. Vím. To je právě to, že oni už vědí, že ten vnitřní klid můžeš mít při čemkoliv a že vůbec nezáleží na té formě. Ty to mají právě nejlíp, který jsou sami sebou. A já to přesně mám vlastně taky tak, aniž bych to třeba říkal, já se taky rád zajdu na doutník, nebo si někam zajedu občas na jídlo, nebo takhle. A neřeším to, protože vím, že to mám. A nepotřebuju tam mít žádný podmínky, jak to má vypadat. Jo, lidi si vytvořili představu, že musíš nějak vypadat, nějak mluvit, musíš z tebe něco vyzařovat určitého, ale ono to tam vyzařuje. Ale prostě ta představa ti brání v tom, co je skutečné. Proto bych řekl, že oni to mají nejlíp, protože oni už tím jsou a dělají to, co je naplňuje, takže i to cigáro, cokoliv chceš, na tom nezáleží. Takže ty to prokoukli nejlíp. No. Ale pak jsou z toho šoku ti, kteří mají tu představu, jak to má vypadat, že to jsou ty svědci a tohle. No, teď jo, oni to o sobě vědí a proto můžou dělat to, co je tady baví a je to i tohle. A zároveň, když už se bavíme třeba o těch cigaretách nebo o něčem, tak ty to pak nebereš tak, že je to nějaká závislost a že ti to škodí. Ty to bereš tak, že to je tvůj rituál.
je rozdíl si k té cigaretě sednout s tím, že teď to do sebe klopíš a máš tam tu nervozitu a že to potřebuješ vlastně utlumit tím. A je rozdíl si k tomu sednout s tím, že vlastně to je rituál, který tě naplňuje a není to problém. Pak to na tebe působí jinak, pak se energie změní, máš jiný podklad úplně. A zase jsme u toho božího versus ten chaos a nepůsobí to na tebe tak, že by ti to škodilo. Ale to mě taky napadá, že ta věda si dneska pořád svým způsobem neví rady do jisté míry s tím, jak je to možný, že někdo kouří celý život. Že? A nic. Jo? A pak máš cyklistu, který celý život zdravě, jo, zdaleninu a nikdy nedal pusu do nedal do pusy cigaretu a najednou prostě rakovina plic. Jo. Nebo kouřil třeba jenom velmi výjimečně ten člověk. Ono to není o kouření, víš, o čem to je? Je to o tom, že my dopustíme, aby na nás tady byly vyvíjeny od rána do večera nějaké tlaky a tím to je. Není to vůbec o těchto látkách, ale je to o tom, jak se od rána do večera vlastně vnímáme. Jestli se vnímáme v těch tlakách. Pak je dobrý ale si ty tlaky rozebrat, jako co nám to způsobuje, co tady nemám rád. Není dobrý se snažit s těma emocemi pracovat tak, že teď budeš od sebe odhánět. Si řekneš, aha, tak já vnímám nějaký tlak a ty to musím odehnat. Ne, je dobrý to nechat jako propustit to, ať si to je. A rozebrat si, nechat zase vyvstat. Zase se uklidníš a necháš vyvstat, co ti tady nejvíc vadí. Co ti nejvíc dělá zlé v tom životě. Jo, a zase začneme třeba od toho zaměstnání, který tě nebaví. Od partnera, kde to prostě nefunguje. A tak dále a tak dále. A připustit si, že to tak je, že to, co cítíš, kde ti není dobře, že nemáš vydržet, to je zásadní chyba, nebo to jako říct si, jo, to musím vydržet, ostatní to tak mají. Právě z toho se ti pak tvoří ty neduhy. Ale říct si, já uznávám, že je to špatně. Jo, to je prvním krokem. Ano, mě v tom není dobře, teď já to vlastně vím. Uznávám, že to není dobře. A teď si nechám vyvstat, kam mám jít dál. Zase nepřemýšlím hlavou, co teda mám dělat, jestli tu výpověď, nebo tohle. Ne, nechám si vystat, co je vlastně pro mě to pravý. A tam jdu do toho akčního, jdu do toho. Hlavně tam musí být jdu do toho, jo. Tam je první zase zmysl, řekne, ale ty nevíš co a to budeme mít strach, nebo máme strach, tam bychom neměli. Právě často je to tak, že to ego nebo ta mysl, z čeho má strach, tak tam bychom právě jít měli někdy. Protože tam skrývá něco dobrého. Ale neznamená to třeba, když ti řeknu skoč z okna, že z toho máš strach, takže udělej to. To zase třeba ne. Jaká fyzika tam ještě je, viď? Hele, no. To je zajímavé, třeba schválně nám napište, jestli máte takovou zkušenost, když jste šli do toho, čeho jste se báli. Takže vám to přineslo něco, co jste vůbec nečekali a najednou jste zjistili, že to je celý jinak. Já to mám spojený v Egyptě. Já jsem se bál vždycky temných uliček a chodit do nich a rozhodl jsem se tam najednou chodit sám do těch uliček a nebo vždycky, když někdo ležel nějaký člověk, který vypadal jako nebezpečně, tak jsem se mu vyhýbal obloukem. Když jako jsem cítil, že se na mě dívá a zaměřil se. A dneska dělám to, že já jdu k němu s laskavou energií a normálně kolem něj projdu, nebo jako tak, a je to příjemný. Jo. A je to velmi zajímavý, že jak to ty říkáš, s tím strachem, že když do toho jdeš s tou, já tomu říkám, jako milá odvaha nebo jemnost, tak ono najednou se začne něco hýbat. A zdá se, že oni tam začnou být jako tvoji ochránci. No, třeba pak měníš energie, komplet. Ano. No. A to je docela síla. A tím se dostáváme i k tomu, co mě napadá. Než dám další otázku. Hele, energetický pole. Tvoříme takhle i svoje energetické pole? Existuje něco takového? Jako řekne, že existuje, to je jasný. No jasný. No, ale hele, tak dějou se mi blbý věci, jo, třeba. Fakt se mi dějou blbý věci v životě. Ty jo, to je ale prostě manželka, manžel, nic, děcka mě nevnímají, ty jo. Pořád nějaký hřev, teďka se děje tohleto ve společnosti s těma zdražováníma. Já si říkám, to je tak na hovno. Já jsem se tě chtěl zeptat, jako, jak s tím naložit, ale ta otázka je jako jiná. O tom jsme už vlastně mluvili. To jsme mluvili, no. To jsi říkal. A teďka třeba jsem ten člověk, hele, jsem ten člověk, který poslouchá ten rozhovor a říkám si, takových rozhovorů jsem už viděl, Jára Dušek, další, rozumíš, o tom všichni mluví. Jasně. A já furt nic, jo. No jo,
To se nedivím. Protože je to na tobě. Tam jde o to, že často zůstáváme v myslích a bloudíme jenom tou myslí, že teda to slyšíš. A ty nevíš, jak máš konat. Jo, takže ty to jako vyslechneš, zůstane to v hlavě a nic se nevstane. To se ani nemůže stát. Ty musíš se rozhodnout, ať se ti dějou vlastně ty věci, které povedou vlastně k tomu tvýmu uvědomění, že i když tam bude ta zarážka toho ega, který řekne, ale tam asi radši nepůjdem, ty to ucítíš, že tam bude ta zábrana, ale stejně ji překroč. Jak kdyby se vydejí za to dál, jenom pocitově. Jo, když ty představíš, že prostě ty jdeš do toho a teďka je možný, že se ty věci budou sypat ještě víc. No a což je dobře, protože oni se sypou ty, který jsi tam držel silou a který vlastně nejsou opravdový, takže to je dobře. A zároveň k tobě začnou chodit vlastně nabídky, které najednou zjistíš, aha, tohle je zajímavý, to by mě naplňovalo, jo, to je ono. A zase tam musíš jít a kývnout na to, jo, tam nemůžeš zůstat sedět. Tam je dobrý jít tam a třeba to zařídit, nebo kam tě to vlastně, jak kdyby, řekněme, nějak tlačí, ale v tom pěkným, tak to poslechnout. Často to nedává smysl, jo, že třeba ti to říká, hle, sem běž, a ty nevíš proč, ty si řekneš, já tam nic nepotřebuju, třeba, co bych tam dělal. Udělej to. Jo, když to neuděláš a propásneš to, nic se neděje, dostaneš další nabídku. To je další věc, kterou bych chtěl tady sdělit, nic se nestane. Jo. Není to tak, že jste to ztratili na věky a že už nedostanete další možnost. Vždycky dostanete další. I kdyby to měla být milion ta možnost, je to jedno. Tam je důležitý, jestli do toho jdete. Jestli prostě řeknete na to, ano, já chci to vedení, nebo takhle, mám to vedení, chci ho používat. Zřekl si krásnou větu, Jirko. Sype se to, protože to neudržím už silou. Něco o tom stylu. To je taková věc, která je fascinující. Proč se to sype, když jsem to postavil? Protože to bylo postaveno na základě těch tvých iluzí z té mysli a nemá to tak fungovat. Proto. A proč mě to bolí, když to odchází, když se to sype? No, protože jsi to přeci dlouho budoval a dalo to spoustu úsilí a teď najednou během chvíle bum. Jo, to je to ego právě, který tam pak trpí a lituje se, že je potřeba ho brát zvlášť. Nebrat to jako, že mě to bolí, ale že to ego je raněný vlastně. Jo, což ego je taky iluze, to taky se postavilo tady z nějakých nesmyslů. Z těch vzorců, vlastně, které do nás jsou tady dávaný už od malička, tak z toho je to postavený. Ale to není žádná reálná postava. To je reálná směs tady nějakých různých klínů, řekl bych, kterých je potřeba se zbavit, ale zbavím se jich tím, ne, že bych proti tomu bojoval, ale že se kouknu na to ego, čím trpí a jak trpí a řeknu, aha, tak ty to vlastně tím máš trpět, ono to bylo celou dobu blbost, takže si klidně trp a já jdu dál. Jo, ti zralejší, kteří si tohleto už dovolí a už se nechytají těch emocí tolik, tak těm ty to pak vlastně nakonec uznají. No a ti, kteří se ještě těch emocí chytají, tak tomu dojdou později. Pak už si to dovolí, pak zjistíš, že se vlastně nic neděje. Jo, ty naopak, když se něco takhle sype, tak si říkají, aha, tak tady to bylo taky blbý. Ale to je dobře, že se to sype, protože já se budu těšit na to, co přijde vlastně z toho opravdového. Takže ty to nebereš už negativně a ty si řekneš, že to je super, takže tady taky je to paráda, tak se toho zbavím, budu mít v životě jako volný, budu tam mít větší čisto. Je to skvělý. Tyjo, to je masakr výzva, člověče, docela. Mě píšou mnohdy lidi, třeba pod příspěvky, že přišli o někoho, koho vážně milovali, třeba. Jo, jako je tam nějaká ztráta, může to být i rozchod, rozvod, může to být i dál. Co s tím? Najednou, co s tím? Toho člověka jsem fakt miloval. Najednou on se rozhodl nějak jinak. Vyvrbilo se to celý jinak. Tady na to samé? Je to to samé. Vždycky je to to stejný. Ale tam se asi chytáme těch emocí o to víc a chápu to, že to tak je. Tady opravdu to nejlíp říkají ti, kteří říkají, chce to čas. A zároveň ty potkáš pak třeba někoho, kdo ti taky dál naplní. Neznamená to, že když ten člověk tady není, že neexistuje nikdo další, že se tvůj život zroutil, že končí. Když se bavíš takhle s lidmi, kteří to třeba zažili, tak s odstupem času ti řeknou, no ale teď je to třeba ještě lepší. A často se to třeba bojí přiznat, jo, že to je lepší než předtím.
ale ti, kteří tu odvahu na to mají, tak řeknou, no a teď je to ještě lepší, než to bylo předtím, já bych to nečekal, že to tak vůbec je možný, ale jako mám se ještě líp a už bych se nevracel do toho, co bylo, teď mám zase jinou moudrost v sobě, jinou kapacitu a je to v pohodě. A teď je otázka, lidi, kterým se to stalo, tak často řeknou, a tohle mě nepomůže, to já slyšet nechci, že automaticky v sobě udělají ten pohyb, že to zavřou. Že oni to slyší, jakoby zase jenom v té hlavě, ale oni to nepustí. Oni to budou brát třeba, že je to nezodpovědnost vůči tomu druhému, co už tady není, nebo určité situaci. A to je právě škoda, no, že pak vlastně se čeká, než na to přijde, než si to povolí. Otázka další. Jak najít vnitřní klid, vnitřního boha klidu? Tak ten klid už tu máme a pro lidi platí, že teď už ho mají taky. A teď je úplně jedno, jestli cítíš nějaký neklid, tak pod tím je ten klid. Tam je potřeba nechtít vyřešit ten neklid, to je hlavní. Takže se přestaneš vyčerpávat a začneš se sklidňovat a pod tím tam je. Ten tam vždycky byl, jenom jsme si ho třeba nevšimli, protože jsme si říkali, že vlastně to není vidět. Jo, ten chaos, ten vždycky řve, to dělá vždycky hluk, jo, ty strachy, to a tohle, to je vždycky vidět hned, to tady máš jak na koni. Ale ten klid je takový, jako, když on to vždycky byl, jako, co já blbnu, proč lezu do něčeho, kde je tolik hluku? Jenom si stačí uvědomit tohle, kam chodíš. Takže vnitřního boha klidu nemusíme hledat. Baruš Totová pokládá další otázku. Jak v normálním životě, mně se líbí, jak tam dala ty uvozovky, v normálním životě, kde člověk chodí do práce, má na starosti domácnosti a děti, má zůstat v klidu, když zase začínají strašit. Tak tato otázka, Jirko, asi kombinuje to, co jsme se tady bavili před chvilkou, více těch faktorů. Máš tomu něco, co ještě cítíš, že by tam bylo dobrý? No já bych odpověděl, že určitě má zůstat v klidu, ale to má zůstat za jakýchkoliv okolností. Já bych si pohlídal, často zase to ego dělá to, že veme nějakou situaci z nějakého strachu, ty seš v klidu, tak veme jinou, která tě má jakoby oblbnout a abys uznal, že tohle je jiný strach a že tohle je přeci horší, že tady už v klidu nemůže zůstat. Jo, tam je potřeba si uvědomit, že je to pořád ten samý princip. Ale to ego vlastně zkouší, kde se ti podlomí ty kolena. Jako na co teda kývneš? Jo, takže když nezabral tenhle strach, tak zabere možná tenhle, protože jako nezabere strach, že tobě se něco stane, tak zabere strach, že třeba se stane něco tvým dětem. Jo? To bereš třeba jinak. Takže ty si musíš tohleto odhalit, že ty si můžeš dovolit zůstat v klidu a důvěřovat, že se nemá proč něco stávat. Ať je to jakákoliv nabídka strachu, tu hned poznáš. Vždycky poznáš, že je to ze strachu. To nemůžeš nepoznat. Tak si to jenom uvědomit a nekývat na to. Jenom si říct, aha, nabídka od ega, neberu, jdeme. Jo, a jít si místo toho tam, kde chceš být. To znamená do té důvěry, je to v pořádku. I když teď cítím strach, tak ten není můj. Ten je vlastně z toho ega, to mě jedno. A jdu si. Jo, ale nesnažím se toho strachu zbavit. On nějakou dobu ještě třeba bude působit. Nechám ho prostě být, ať si je. Ale já už si budu v tom svém. To se pak naučíš, já tomu říkám předsvaknout, rychle si do svýho a ono to pak zmizí rychle. Jo, někdy. Jo, pak už to jde. Někdy to jde pomalej, někdy rychleji. Zas není potřeba lpět ani na tom. Ani by mě dokonce nezajímalo, jestli to bude rychle nebo pomalu. A tím se dostaneš už do té bezčasovosti, že už to vlastně máš. To je další klička. Jak rychle to uděláme a proč to ještě není? To mě potom, že to není. Prostě já stejně jsem v tom klidu, stejně ho mám, takže vlastně mi je to jedno. A je to. Dáme další vaši otázku. Pavla Kovaříková, Pavlíčková se ptá, jak probudit v lidech zdravý rozum? Nijak. Probudí se sám, až na to každý nějak přijde. A každá naše představa zdravého rozumu je stejně jiná, takže nesnažil bych se o to vůbec. Tam je důležitý mít hlavně ten svůj rozum a svůj cit, jak ty to chceš. U toho bych zůstal nejvíc a zbytek stejně není na tobě. Dagmarka, je pravda, že existují andělé? Ptá se.
Tohle je dost zamotaná otázka. Můžou určitě existovat bytosti, které chtějí pomáhat. A my je tady třeba nazýváme anděli a přitom oni to jsou normální bytosti jako my. Tady je hodně představ. Jako třeba podle mě není dobrý se spoléhat na to, ta otázka je třeba daná i proto, aby jsme se na někoho mohli spolehnout, aby někdo něco udělal za nás a místo nás. A to je podle mě zase zásadní chyba. Jo, my máme k dispozici obrovskou kapacitu toho božství, ať už nás, nebo i mimo nás. A to nám musí stačit. Ty anděle by měla být podle mě, to je taková berlička někam. A je to někdy i průšvih, protože ty se napojíš na někoho, na nějakou bytost a ona nemusí být tím andělem, ona může být něčím úplně jiným, co tě povede místo do toho pěkného, naopak do mínusu. A často se to děje tak, že to vypadá, jako, že mluví tak hezky, nebo že ti jako to nejdřív pomáhá a pak zjistí, že jdeš pěkně ke dnu. Jo, takže není dobrý se moc takhle vymknout z toho svého a jít hledat něco ven. A pokud existují bytosti, které nám chtějí pomáhat, tak ty to dělají nezištně, na ty se nemusíš napojovat. To se stane samo, takže bych vůbec nechodil do toho prostoru někoho hledat, aby mi pomáhal. To se děje samo, protože ty, když seš v tom božím, vlastně v tom svým, tak nezištně pomáháš a taky se na tebe nikdo nepotřebuje napojovat. To z tebe prostě jde, ta energie, a je to tak. Tady to má podmínky a to není úplně zdravé. Jak ty, Jirko, vnímáš náboženství? Já nechci říct, že negativně, jako ať si to každý dělá, jak chce, jo. Protože já už jsem se k tomu vyjadřoval takhle víckrát, tak to možná vyznělo negativně, ale jak jinak to mám sdělit? Já to třeba nemám s tím podkladem, s tady tím, že bych proti tomu bojoval, ale já si myslím, že jakékoliv náboženství je vlastně nesmysl, protože tě svazuje. Ale to není jenom náboženství, to se děje i v různých těch ezonaukách, děje se to dokonce i v normálním životě, tam to máš taky, akorát se to převlíklo do něčeho jiného, takže ono je to tady hodně rozšíření. Jakýkoliv přesvědčení nebo dogma, jak to má vypadat a jak to bylo, tak tě svazuje a nejseš to ty. Často dojdeš k tomu. Ono to vypadá, že ti to otvírá tu svobodu, ale ty si ji musíš taky hlídat. Musíš si to nitro, jakoby, jak to říct, koukat do sebe a vědět, jestli jsi pořád v té svobodě nebo už se chováš podle něčí nauky, protože by ti to mělo pomoct. Protože se to tak dělá, protože se to tak říká. Když náboženství je i v normálním životě, tam jsou to takový ty zajetý vzorce. Takhle to tady je a takhle se to dělalo vždycky. Tak proč to ty neděláš? To je vlastně taky náboženství. Akorát, že to nevíš, že je to za to převlíklý. Mě teďka napadlo k tomu, já mám takovou vzpomínku, co mě vyběhla, že třeba, to myslím, že někdy v prosinci, v listopadu, a když jsem právě dělal ty rozhovory, tak jsem třeba měl jeden den paní Soňu Pekovou, následně o nějaký čas později pana Milana Kupka, pana Primulu, pak zase pana Jiřího Berana. Prostě takhle jsem tam prostřídal ty lidi. A bylo zajímavé, Jirko, sledovat, jak spoustu lidí najednou bylo jako zklamaných. Někteří byli nadšený a pak se to zase ten tábor vyměnil, jestli rozumíš, jo. Rozumím, naprosto. A bylo zajímavý číst některé zprávy, chci říct, že to nikomu nezazlívám, nebo pro mě to je jako, že to třeba zaregistruju, kouknu na to, ale já jsem to bral jako takový vhled do té naší psychiky, toho, jak jsi teďka říkal, toho přesvědčení, že máme určitý přesvědčení a že skrze to přesvědčení se díváme na svět. A nejenom díváme na svět. Mně připadá, že i podle toho vyhodnocujeme, co je to dobro a co je to zlo. Přesně tak. Že já jsem byl jednou hodnej Tomáš Lukavec a pak jsem byl zlobivý. A mě některý i psali, ať se rozhodnu, na které straně jsem. A víš, co je dobrý? Nebejt na žádný a používat zrovna to, co vnímáš. Ono na tom totiž vůbec nezáleží. No a to, co říkáš, že to, co jsem já jako psal nebo jako vnímal, že jsem ty lidi navnímával, opravdu jsem navnímával a vytvářel jsem ten prostor. Jasně, a to je dobrý, to je taky umění. No. A to bylo něco, co jsem si třeba já osobně užíval opravdu na tom silně a nemám do dneška pocit, že bych vůči někomu z nich cítil nějaký svár. Já to tak opravdu nemám, říkám to zcela upřímně, otevřeně.
Vím, jak to mnozí diváci tady máte. Já vnímám vaše komentáře a plně to respektuju a nikomu to neberu, samozřejmě. A já to tak prostě nemám. A bylo pro mě v určitým momentu opravdu zajímavý cítit tu energii, cítit ty lidi, co se tam prohánělo. A myslíš si, Jirko, ty chceš něco říct, no, k tomu? No, já bych chtěl říct, aby se teďka lidi zase zastavili a uvědomili si, že tohle je božství. Jo, nemít tam vlastně nic, dovolit si neposuzovat to a brát to, že teď to tady tak prostě je, že někteří vyzařují to, někteří to, ale že to není důležité. Ty vlastně už dokazuješ ten klid, ten základ toho, o čem já mluvím, že to jde, že s tím jde existovat. Tady to bychom si měli uvědomit, že je to možné. Oni si lidi myslí, že právě buď seš na té straně, anebo na té, a že neexistuje nic mezi tím. Ale to, co ty tady teď říkáš, to je přesně to mezi tím, kam se mají dovolit si dostat se. Být v tom. Mě k tomu ještě napadá, jestli ta Bible a to náboženství, o kterým se jemně bavíme, jestli není tvořený z ega, že to je celý postavený na boji, dobrá, zlá, peklo, nebe. Je to vlastně, na tom se pak dá lidi dobře manipulovat. Jo, ale samozřejmě můžeš překroutit cokoliv. Takže tam vždycky záleží na jednotlivci, jaký v sobě má ten potenciál, jestli tam má ten čistý prostor, ten klid a ten záměr vlastně toho opravdu toho božího, toho srdce, kdy nechceš zasahovat, nechceš ubližovat a tak dále, máš to tam. A nevydíráš ty lidi strachem a neříkáš, my musíme bojovat, protože tady se děje to a to, tak musíte vzít ty vole, no to je vedeš úplně do záhuby, to je jedna věc. A nebo jestli tam jdeš, jo, tady je to takhle, tak se na to podívejte. A teď si zhodnotě, chcete žít tady v tom, chcete vnímat tyhle energie, chcete se v nich motat, protože jak si je vybereš, tak oni se ti začnou dít, čím dál víc. A zároveň najednou i křičí, že už tam nechceš být. A to je paradox, že se pak setkáš s člověkem, který říká, a já bojuju za to dobro, a pak říká, a já cítím hrozný tlak, jak se jich mám zbavit. Jo, a vlez si do toho vlastně dobrovolně sám, jo, úplně si protiřečí tady tím. Takže to by si lidi měli uvědomit, že neexistuje ani tábor plus, ani minus, že jestli můžu mluvit za oba, že nám je to úplně jedno. Protože na tom nesejde. Hele, a přesně jak to říkáš, když najedu do té energie tohohle toho, stalo se mi to tady párkrát ve Vietnamu, že jsem spustil ten hodnotící tu mašinku a přistihl jsem se, naštěstí zavčas, tak najednou jsem cítil to utrpení, tu bolest, že jsem mezi lidma a začal jsem jako takhle přesně duálně přemýšlet, dobrej, zlej, a už se to začalo nabalovat. Hele, to je fakt zajímavý, jak to ve finále je jednoduchý, mě připadá. Jak ty nejzajímavější a taky nejsilnější věci jsou ty jednoduchý, že třeba sedět doma, my tam ty děti, manželku, prostě jako si říct, jo, tak se to děje, no. Tak jo, tak když prostě se rozbije sklenička, no, tak ji zvednem, no, tak co? Co, jak to? To jo, je, protože, ale no, povídej. Zároveň někdy se děje zase to, to není úplně takhle vždycky, že když ti s tím partnerem třeba fakt není dobře a neladíte spolu, tak by si neměl říkat, to je jedno, to je v pohodě, protože tam ten tlak má svůj důvod. A má to ten důvod, abyste se buď shodli na tom, jak to budete dělat, aby vám bylo dobře, anebo abyste šli třeba od sebe, protože to nemá smysl. Takže někdy ten tlak je právě k tomu, aby tě to dostalo pryč. Takže ne vždycky tohle platí. S tou skleničkou možná, ale ne vždy to je takhle. A zase, když to budeš chtít vědět, teď už, abych nebyl ve zmatenosti a neříkal si tak, jak to teda je, tak už bych si vlastně důvěřoval v tom, že poznám, jak to je. Jo, to je další zase, co si můžeš věnovat, co už máš, jenom se to odkryješ. Když si řekneš, ano, když to bude tahle ta situace, poznám to, když to bude ta předtím, že je to v klidu a mám tam mi ten odstup, tak to taky poznám. A najednou to budeš vědět. Jo, takže takhle se s tím pak pracuje, že jenom uznáš, že to chceš doopravdy vnímat a vždycky ti to přijde, co je co. A budeš to umět perfektně rozlišit. Protože někdy je dobrý, když třeba tobě přijde nějaký člověk a něco ti nabízí, aby si s námi vnímal, tedy i posoudil v nějakém smyslu,
jestli je to dobře nebo ne. Jo, tam zase není dobrý jako na všechno kejvat a být otevřený. Některý mají tu představu, že musíš pak všem vyhovět a že je to to srdce a pak si nabijou tu hubu. Takže je dobrý si zhodnotit, hele, z něj jde něco, co ve mně vyvolává neklid. Jo, je tam prostě, to není souzení, tam se nemusím bát toho, ale to božství mě, jak jinak mě to má dát najevo, než trošku negativně, jako s ním nechoď do spolupráce. Tady ne, to není ten člověk, to jdi od něj pryč. To není vždycky tak, že z božství je to vždycky pozitivní, protože nemůže mě pozitivně říct, že ten člověk stojí za houby, vyhni se mu. Tam je to prostě, hele, cítíš z něj to, co z něj cítíš, je to prostě pro tebe nehezký, ale nesoudíš to. Vyhneš se mu. Jo, tam jde o to, že ty to následně nesoudíš, ale necháš si ukázat ten obrázek, jak to je, abys zase věděl, nějaký radary tady mít musíš. A jak to je s tím egem? Jo, třeba jsem s někým, chodíme spolu, máme se rádi, ale strašně mě sere, prostě. Jo, strašně mě sere. A teďka to jo, sedím po těch třeba dvou, třech, čtyřech. Možná by bylo divný, kdyby ne někdy. A teďka si říká, a jak já rozpoznám, kdy to je ten masochismus? Když si řeknu, mám to zkoušku ega. Dobře, to je to moje zkouška ega. A když si řeknu, tyjo, tak je potřeba jít pryč. Tam ty poznáš pod tím vším, že ten partner vlastně stojí za to, že vlastně tě k němu netáhnou emoce, ale taková vnitřní síla, která je neměná. Pokud ujíždíš jenom na emoci, že je to jednou dolů, jednou nahoru a vlastně tam nic jako není pod tím, ten pocit se vždycky schovává pod tím, ten opravdový. No tak je na čase jít. A nebo někteří se v tom dokonce vyžívají, že to takhle mají, to plus a mínus, jo, a nepřiznají si to, ale jedou v tom furt dál a snaží se to nějak okecat. Takže tam, kde o to chceš to doopravdy rozpoznat, tak pod tím, když je stabilní, ano, ten člověk máme být spolu, a i když se něco děje, tak by se s tomu zasmál a víš, že to tak je. A nebo tam je ta iluze, když si sám sobě lžeš a říkáš, ale tam jsou ty emoce, my se milujeme a pak se zase nemilujeme, ale to je jenom emoce. To není to opravdový. To opravdový je to trvalý, co se nemění. Tak nevím, jestli možná jsem neodpověděl teď úplně, když tak ještě se doptej. Já jsem spokojen. Mně se to líbí. A Jirko, jinak pro vás sledujete rozhovor s Jirkou Ledvinkou. A dal jsem vám odkazy na něj pod toto video. Pokud vás zajímá, nebo jste ještě neslyšeli, když Jirko, já mám tvoje rozhovory rád všude, tak se podívejte. A Jirko, je tam ještě něco napadlo k tomu navazujícího? Když tak vzpomínám na to, co se mě lidi ptají třeba i do zpráv. A ty jsi to řekl podle mě hezky a výstižně, jo? Že když tam je něco to trvalého, co to drží. To jsou třeba takový ty příběhy, kterými si přejeme mít, jo? To si myslím. Nebo bylo na to řečeno zvenku, že to je super, tak chceme najít tu jako spřízněnou duši nebo někoho, že pak jsou babička a dědeček a odchází spolu z tohohle světa. Myslíš si, že to je taky nějaká třeba i obludná představa, která je kultivovaná ve společnosti a že to třeba nemusí takhle vůbec být a že to je úplně jedno? Že to třeba není vůbec žádný ideál, i když si to myslíme? Já zase tady tomu řeknu fandím. Já si myslím, že je to fajn najít spřízněnou duši a vždycky by to tak podle mě mělo být. Tak jsem to vždycky měl. Jo, já zase možná je tu někdo, kdo řekne ne, ale já jsem to vždycky vnímal takhle. Takže pokud bych měl mluvit za sebe, tak já říkám jo, je fajn mít vlastně někoho, tu spřízněnou duši, a vždycky si tě najde. Jo? Tam jde zase o to jako nepochybovat, že to tak existuje, že se ti to stane. A zároveň ke mně přišlo, jak jsi mluvil o té představě, jako odejít spolu a tak dále. Jo, lze to taky, ono si jde všechno nastavit. Takže záleží, jakou ty si dáš úroveň. Buď, a není jedna výš a jedna níž. Buď máš to, že odcházíte spolu a že prostě takhle to máš a splní se ti to, když na tom nelpíš a prostě víš, že to tak bude s lehkostí. A nebo máš tu úroveň, že si řekneš, ale já jsem spíš v takovém tom, že je mi to jedno, že přijmu, jak to bude. Jo? Takže tam fakt záleží na tobě, jak si to navnímáš. Mm-hmm. Jde to taky tak a není nic správně, nic špatně. To jsme tady měli, Dagmarka, o andělích. A schválně, já trochu i na to ještě, než položím otázku, kterou tady máme.
Jak vy to vnímáte? Máte nějakou zkušenost, jak tady Jirka mluvil o tom, že najednou se tam děje to dobro bez nějaké nutnosti třeba i v něco věřit, v nějaký formát? A máte nějakou takovouhle svoji vzpomínku? Klidně napište, taky můžeme si o tom povídat v komentářích a napište nám, jestli máte něco takového. Jirko, nebo máš i ty na srdci nějakou otázku, kterou by si ve spojení s čímkoliv, o čem se tady bavíme, položil lidem? Vybíhá tě tam něco? Já to mám jinak. Osobně tam teďka mám, že mě prostě vnímají. A o tom jde. Mně vždycky jde ne tak o tu mysl, o ty myšlenky, ale o to vnímání. Niky Kristof se ptá, jak budovat v lidech dobro a ne lhostejnost. Zase nebudoval bych to. Byl bych sám sebou a pak si to, někteří to ode mě takzvaně chytnou a tím to vybuduju, ale bez snahy a jde to pak lehce samo a je nás tím dál víc a funguje to krásně. A tam zase jde o typ té otázky nebo spíš o tu představu, co to je pod slovem, co se skrývá pod slovem budovat. Jestli to je to složitý, takový to cihlu po cihle a teď já to do těch lidí budu tlouct, tak to nebuduju, to spíš je to takový všelijaký, to spíš bořím. Takže já bych si dal spíš pozor, jak na to jdu. A jinak nemusím budovat nic, tam jde o to, že já jsem ten potenciál, ten božský. A pokud já chci vlastně tady mít kolem sebe ty lidi, kteří jsou z ní, tak si to jenom vyberu, nechám to božství pracovat a ono se to kolem mě poskládá samo. Já nebudu nic budovat. A tohle pak funguje. Ale nefunguje, když se snažím budovat a tlouct to do těch lidí a zas ty snahy, ty zase vedou k tomu vyčerpání. I když dosáhnu určitě nějakých úspěchů, to tam tak jde. Proto je to často matoucí, že ty si řekneš, ale teď mě se to daří, ono to takhle funguje. Jo, může, ale je to prostě jiná úroveň. Jde to taky. No. Takže když někdo od něco drtí, vyloženě jde si třeba za tou kariérou a teď si říká, já jsem se někam vypracoval a opravdu se vypracoval ten člověk, je to tak. A pak je ten, který to nedrtí, který prostě ví, že to tak má mít a děje se mu to samo. A teď prostě vidíš, jak postupuje a dostává ty správný kontakty, ty správný lidi a bez nějaký námahy, prostě mu to tak jde. A pak přijde ten zříč a řekne, no tak to je prdeli, jak to udělal, tyjo, ty si tady jenom sedneš a prostě to tady máš a já jsem na to dřel. No a jediný, co bys mu odpověděl, by bylo, však si to vybral. Ty si tak chtěl, když se ten člověk podívá do sebe, tak vlastně zjistí, no jo, teď já jsem vlastně věřil tomu, že to takhle je. A tak jsem to tak dělal, takže se mi to podle toho dařilo. A takže si fakt chce urovnat, jak vlastně na kterém základu já tady chci spolupracovat, jak to chci mít a nechat to pak projevit jenom. Říká Jirka Ledvinka v rozhovoru tady na blogu Zákony bohatství. Jirko, já ti chci moc poděkovat jménem všech lidí, kteří nás sledovali a poděkovat ti za tento milý rozhovor. Uběhla nám hodina jako nic, úplně jsme tady luskli prstem. A zodpověděli jsme i všechny otázky, které lidi položili v té anketě v Zákonech bohatství. No, tak, co můžete udělat nyní? Můžete udělat něco, anebo nemusíte dělat vůbec nic. To záleží na vás, že jo? A zároveň budeme moc rádi, když případně nasdílíte rozhovor dál, protože možná jsou kolem vás lidé, kteří třeba teďka jsou v nějakém rozpoložení a může jim to přijít hod. To už také nechám na vás, jak to cítíte. A Jirko, ještě jednou teda moc ti děkuju za tento rozhovor. Já taky. Máš tam něco ještě na srdci, co ti tam vyplynulo? Hele, vyšli jsme přes dobro, zlo, ego, dotkli jsme se ega, podívali jsme se společně na vztahy dokonce, na lpění, na nějaké jako představě, kterou máme. Dostali jsme se až sem. To já myslím, že to je velmi takový průřez, takový zlatý průřez. A je tam ještě něco, co cítíš, co ti tam ještě vyplývá, že to nebylo řečený? Ne. Já jenom vnímám, jenom cítím. To ano, ale prostě ať si to každý navnímá. Tam, kde ještě, tak možná šlo by ještě říct, ať se toho lidi nebojí, ať to vlastně, já bych se vrátil k tomu, jak jsi říkal, že někdo sleduje ty rozhovory a pak si řekne, že mu to nepomohlo, že už to všechno ví. Aby se ten člověk, pokud se nějaký takový tady najde, nebál vlastně zahodit už tu teorii, i když toho spoustu slyšel a viděl, tak je to jedno.
a aby si začal důvěřovat, že on ty nabídky, ty správné, začne dostávat. A když je třeba člověk v tom chaosu, že on vlastně hledá tu pomoc, proto chodí na ty rozhovory a tohle, že to konečně na to přijde. Jenže ono to není o tom přijít na to, pochopit to. Znovu se vrátím k tomu, nechtěj to chápat, jenom si začni důvěřovat, že ti začnou chodit do života takové věci, ty správné, které tě inspirují a naplňují. A na ty kývej, do těch běž a pak se ti začne dařit. Ale pokud začneš vymýšlet, jak na to, proto se ti nedaří, protože to je přemýlání jenom v hlavě, prostě pořád do kolečka, jak v praktice se to tam točí, ale nemá to žádný výsledek. A je to právě z tohohle důvodu, že to zůstává v té hlavě. A zároveň pozor na to, nějakou dobu to tam taky zůstane, protože ty nejdřív musíš počkat, než ti přijde ta nabídka, než se v tom životě něco poskládá, abys mohl do něčeho jít. Takže nějakou dobu se trváváme vlastně v tom klidu a těšíme se, co přijde. Nejlepší přístup je těšit se, ne trpět, ne si říkat tak, jak dlouho ještě tady budu sedět, než to přijde, to pak nechodí, pak se to zase zbržďuje tady tím přístupem. Takže vlastně sednout si v klidu a říct si, jo, když já už znám teorie, tak teď je potřeba počkat, než mě přijde ta nabídka z praxe. Na teorie už kašlu, už je potřeba někdy to i vyhodit. Přestat ty rozhovory někdy poslouchat a dát si zase ten svůj klid, to, co je moje. Jo, může nás to samozřejmě inspirovat, ale nikdo to za nás neudělá. Takže ke mně taky často chodí lidi a říkají, já tě sleduju pořád, všechny jsem viděl, všechny rozhovory. Já říkám, a není ti z toho už špatně, není toho prostě moc. Jakože někdy by si ten člověk měl udělat čas taky na sebe, než furt něco bagrovat. Jo? To je to slovo. Jo? Nebejt ten bagrista, který furt prostě něco drtí a myslí si, jo, když neuvidím tenhle rozhovor, tam určitě bude něco zajímavého, ono by mi něco uniklo. Jenže ono by tomu člověku nic neuniklo, kdyby se začal věřit, že on to pochopí sám, že on sám se sebou vlastně bude komunikovat. Jemu přijde ta odpověď, kterou potřebuje, takže ty otázky, co mám dělat tady v tom a tady v tom, tak já oceňuji lidi, kteří jakoby řeknou, já už si poradím, já už se nechci na nic ptát, já už teď to vím, jak ten princip funguje a poradím si, prostě nechám to přijít k sobě, nepůjdu se ptát za tebou, ale já to zvládnu. Jo, a tím nabereš tu jistotu, tu kapacitu, že to vlastně zvládá, že ano, funguje to tak. Ale zároveň rozumím, když se chce někdo zeptat, zase chci říct, že to neodsuzují, že to chápu. Mně se tam vyjevila věc, že mám pocit, že všechno je a jenom se čekají na ty ideální podmínky, aby se to spustilo. No a ta ideální podmínka ze štyr, protože pokud na to nekývneš, tak se nic nespustí, takže tam je potřeba jít zase do toho, já jdu do toho. Prostě ať to je cokoliv, i když nevím, co jdu do toho. A pak jo. Takže jak říkáš, všechno je, ano. Ale bez tebe není nic. Bez tvého impulzu, ten je vždycky potřeba. Hele, to já mám takovýho kamaráda, který vždycky říká, že my si vždycky vyměňujeme dlouho názor, jo. A on vždycky říká, vítězství v tvém životě přijde, když máš ideální podmínky. Jo, když si vytvoříš ideální podmínky dobře, kolem sebe. A já vždycky říkám, ideální podmínky jsou v tvojí hlavě. A je to, jak zase, bychom se dostali k těm debatám v tom dualismu, v tom, kdo to má správně, protože já si myslím, že jednoduše třeba za mě, v okamžiku, kdy začneme vnímat i ty druhý lidi a začneme vnímat to, že to je zase nějaká verze nebo nějaký druh náhledu, tak z toho se můžeme i těšit, že jo, vzájemně. Protože to je právě to obohacující a je to prima. A já třeba ještě si dovolím tam k tomu říct, protože možná se to představí takhle i lidi, co nás poslouchají, jo, když to řeknu za sebe, že v okamžiku, kdy mě něco začne srát, nějaký přesvědčení někoho, tak já se fakt zastavím a říkám si, ty jo, co to ve mně je, že mě tohleto najednou vytváří tady ty emoce a že se to tam objevilo, protože přece i ten člověk je to člověk a může ho stejně tak třeba zase iritovat něco, co já v sobě věřím a je to takový začarovaný kruh. Takže to možná necháme na příště, ještě jako tady ty témata, myslím si, že se nám jich tam může objevit víc. Fakt ještě jednou moc díky. Opatruj se v tom, co děláš a co ti daří ve všem, na co sáhneš a na co myslíš. A vás všechny teda ještě jednou zdravíme v tomto rozhovoru. Zase je to něco jinakšího. Vy víte, že prostě rozhovory tady probíhají tak, jak to má být a vždycky vás něčím třeba i překvapím nebo obohatím. To už záleží na tom, co si z toho vy odnesete.
A těším se příště na další rozhovory, na to se s váma vidět, slyšet, a děkujeme za každý komentář. Já se pokusím odpovědět na všechny, někdy jich je více, tak jsem třeba na cestách, nemám jiný čas, tak abyste jenom věděli, a tak mějte se báječně a děkujeme za každé sdílení s Jirkou. Jinak odkazy na Jirku jsou dole pod videem, abyste věděli. Tak jo, děkujeme.